Hledání srdcových motýlů. Jseš připravená? Konečně uvidím srdcové motýly! Dnešní díl Akta Kraj byl úžasný. Byl o létajících talířích a mimozemšťanech. Hele, kde jsou ostatní? Říkala jsem vám, ať přijdete včas? Ale ty vždycky chodíš pozdě. No dobře, ale dnes je jediný den v roce, kdy můžeme pozorovat srdcové motýly. Nemůžeme se spozdit na tak výjimečný den. O, nový pyžámko. To je parádní, pato. To je pyžámko na výjimečné příležitosti. Musíme si pospíšit, jinak zmeškáme tu úžasnou podívanou. Jsi v pořádku? Nemůžu najít svůj karavan a Kao na mě uvnitř čeká. To je mi líto. Jsem si jistá, že někdo z hory fantazy ti určitě pomůže najít karavan. Ale Pandy, ty přece znáš les dobře. Běž, musíš Koali pomoct. Ale já chci vidět ty motýly. No tak, Pandy. No dobře, když si pospíšíme a rozdělíme se na skupiny, tak se stihneme podívat na motýly i pomoct Koali. Kde jsi naposledy viděla svůj karavan? Pamatuji si, že jsem ho zaparkovala u stromu. Jsme v lese. Prosím, soustřiď se trochu víc. Promiň, nejedla jsem snídaní. Hej, Nalo, jsou tu jablka. Skvělý. Čas na piknik. Jo, hoď mi jich pár. Au! Našla jsem diamantový dudlík. Kami, řekni mi víc o těch mimozemšťanech. Nechci si zašpinit svoje nové pyžámko. No, mimozemšťané utíkali a dělali divný zvuky. A jak vůbec našli ty mimozemšťany? Najít jejich létající talíře je jednoduchý. Nechávají totiž stopy na zemi jako tyhle a mají oslepující světla jako tyhle. Taky se často schovávají v lese jako tyhle. Pozor, proč utíkáte? Chudák Kao, kde může být? Nakonec ani neuvidím svoje milované srdcové motýly. Mimozemštěni! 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 Au! Moje parádní pyžámko. Tak, dost. Už vám nebudu pomáhat. Ale Pandy, mimozemštěni zajali Kao. Jací mimozemštěni, ne a ne. Snažila jsem se vám pomoct, ale vy to neberete vůbec vážně. Jdu se dívat na srdcové motýly. Nala má hlad, Gigi dělá piknik a teď ještě mimozemšťani. Snažila jsem se jim pomoct vážně, ale oni jsou tak nemožní. Jsou tam srdcoví motýly hned za tou kládou. Pan? Pan, vyděsila si mě. Karavan Koali? Chudá Kao musí být vyděšený. Ale jsme tak blízko motýlů. Nevím, co mám dělat. Já se mimozemšťanů nebojím. Běžela jsem jen proto, že všichni běželi. Mimozemšťani! Jsem dostala. Pandy, našla si Kao. Ale co ti tví motýly? Kao a ty jste pro mě mnohem důležitější. Mám vás tolik ráda. Magic Tears! Každopádně mimozemšťani neexistujou. Podívej, Pandy, tvoji srdcoví motýly. No jasně, proč mě to nenapadlo, že přilétají ke světlu?
bylo dělat spoustu věcí, uvidíš. Seš vtipná, mluvíš s kytkama. Hele, je hodně citlivá. Neublížila ti nějak květinko? Neublížila ti nějak květinko? Co se děje? Tina si ze mě utahuje. Ty seš pořád stejná. Celý dny jen se svojí kytkou. Přiznej si to. Nedokážeš bez ní žít? No a co ty a tvoje trubka a tvůj pásek? To je něco jiného. Moje trubka je vtipná a můj pásek svítí. Krom toho dokážu žít v klidu bez obou těch věcí. Na rozdíl od tebe a té tvé kytky. Vážně? Já taky dokážu žít bez kytky. Tak jo, uklidněte se. Proč to neskusit? Pravidla jsou tyto. Jeden týden budou Rysy a Didy hlídat vaše věci, abychom zjistili, zda bez nich dokážete žít. Kdo vydrží déle, vyhrává. Když vyhraje Rosie, dám ti svoje bubliny. Když vyhraje Dina, můj preclík je tvůj. Mám pro vás předpověď. Vítězem se stane ten, kdo neprohraje a poraženým bude ten, kdo nevyhraje. Oh, hustý, to je kouzelný. A soutěž začíná. První den bez věcí. Ahoj, milý strome, jak se máš? Moje květinka je přátelštější. Hele, křoví, jak pak se dnes máme? Všechno je tak potichu. Halo, halo. Neměla bych takhle křičet. Všechno by bylo mnohem lepší se zvukem mé trumpety. Jak se držíš? Schází ti tvoje věci, co? Mně vůbec nechybí. O jakých věcech to mluvíš, Dino? Jak mi může chybět něco, na co si ani nevzpomínám, jako kytka nebo trubka? Bezva. Tak tedy jen tak dál. Nápodobně, Dino. Ráda jsem tě viděla. Co asi právě teď dělá můj kvítek? Vždycky mu čtu pohádky na dobrou noc. Když si nezahraju na svoji trubku, tak vůbec nemůžu usnout. Je to druhý den bez věcí. Ahoj. Jak se vám dnes vede? Je fakt úžasně horko. Nazdárek. Dino, co tady děláš? Nic. Jen jsem tak šla kolem a řekla jsem si, že bych se mohla zajít podívat, jak se daří Rysy a Didy. Jo, já taky. Hele, nevadí, když se mrknu na svou trubku? Taky bych se mrkla. Nemůžeme to takhle nechat. Je mi vlastně úplně fuk, jestli tu sásku prohraju. Chci zpátky kytku a svítící roh. A já chci svoji trubku a svůj pásek. Potřebujeme plán. Musíme se proplížit do jeskyně, aniž bychom byli kýmkoliv spatřeni. A to chceš udělat jak? Převleču se za prodavače pici. A dám Didy a Rysy výbornou pizzu, které nebudou schopni odolat. Mezitím využiješ tu chvíli a otevřeš bednu a vezmeš z ní naše věci. Je to perfektní plán. Co? Je prázdná? Ne! Vraťte mi zpět moji kytku a tu pizzu taky. Chci zpátky svoje magické věci. Život bez nich je na nic. Někdy uvnitř jsme si podobní. Jo, nedokážeme žít bez věcí, které nám dělají radost. Naštěstí žádná z nich nevyhrála.
karavanové dobrodružství. Poklad! To je bonbon, že? Chcete hledat poklad? Co? Tady to máte. Tahle mapa vás zavede k rudému rubínu nad rozlehlým Tyrkisem. Legenda praví, že slavný cestovatel Jesse Jones řekl, že to byl jeden z... Odvážní cestovatelé, pojďme najít ten poklad! Jupi! To je hustý. A má i kanoj a kolo. A taky postel na odpočinek. Tak jo, vyrážíme. Bude lepší, když zůstanete. Mohlo by vám být špatně, je to nebezpečné dobrodružství. Jedeme! Jedeme! Páni, už jsme tu. O, podívejte na ty domky, ty jsou krásné a tak zářivé. Ajajaj, musím se vyčurat. Poslyš, Koali, pojď za mnou. Haló, počkejte na mě. Dostaneme se tudy k modrým stromům. Co kdybychom se vrátili ke karavánu? Ani náhodou, musíme najít kulaté vodítko. A našla jsem je, našla jsem modré stromy. Myslíš? A co kulaté vodítko? Nic tu není. Musíme udělat dva kroky doprava a dva kroky doleva. Pravo, pravo, vlevo, vlevo. Jsme na stejném místě. Vůbec nic tady není. Ta mapa je špatná. To je tak těžký. Nikdy nenajdeme rudý rubín. Ani obří Tyrkis. Podívejte, co jsem našla. Kulaté vodítko. Yes! Rychle do karavanu! Koali, není to tvůj karaván? Fuk, málem jste převrhli karavan a mohli jste si ublížit. Ztratili jsme míč. A poklad? Ne, podívejte. Poklad? Musíte! Je to je rudý rubín nad obřím Tyrkisem. To musí být ono, to je nádhera. Je to překrásné. Poklad, než jsou přátelé. Myslíš, že věřili té mapě Jesse Jonese? Já nevím, ale je tu takový klid. Spolu zažívají dobrodružství.
zvířecí řeči. Říkala jsem ti, Lua je skvělá. Čemu se smějete? Lua vypráví nejlepší vtipy v našem údolí. Ano, já se chci taky smát. Já! Ale já něčemu nerozumím. No, ani já. My chceme vědět, co říká. Uklidněte se, babies. Nadešel čas setkat se s naší věštkyní. Týna! Čekala jsem vás. S čím vám pomohu? My chceme... Neříkej nic. Chceme rozumět tomu, co říká Lua. Chcete rozumět Lue? Mám, co potřebujete. To ne. Také ne. Aha, tady je. Překládací přilba. To je parádní název. Ty malé křišťálky jsou nádherné. Tady malý test. Tak, Luo, řekni něco. Říkala mi ovce, proč? Nemůžu říkat A, B, B, B. To je skvělé. Hej, Lucy, nemůže u nás zůstat přes víkend? Dobře, v pořádku. Proč oceán nemůže vyschnout? Protože nemá osušku. To je vtipné, je z tebe komediantka. Umím i další věci. Kuk. Jo, jsem Marťan, přiletěla jsem napadnout vaší planetu. Pozor, pozemštěni. Jsem robot, bip, bip, bip. Jsem muž a mám bousy. Luo, ty jsi prostě nejzábavnější ze všech. Protože jsi tak zábavná, dám ti zmrzlinové vyznamenání. A já ti dám tančící bubliny. A já ti ukážu třpitkový déšť. Luo, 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 Luo. Luo, jdeme, sundej si tu přilbu. Já nechci, mám ještě vystoupení. Jsem komediální hvězda. Ty jsi co? Chceme, aby zůstala ještě pár dnů. Ona je tak zábavná. Ale ona se musí vrátit domů. Ale no tak, nebuď taková. Nech jí tu ještě chvíli. Dobře, jestli chce. Za chvíli se ti bude stískat. A nyní vás bude bavit naše hvězda Lua! Umělci také potřebují odpočívat. Čekají na tebe u velkého stromu. Ale zrovna jsem si hrála. Pojď, můžeš si hrát někdy jindy. Je zábavná. Chtějí tě na bavlnkovém oblouku. Kde je Lua? Musíme ji najít, jak skončil ten vtip o hasiči. Už nemůžu. Já chci domů. Tady je. Lua, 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 Lua. Ještě jeden vtip. Prosím, s robotem. Lua. V pořádku, stalo se ti něco? Já už nechci vyprávět vtipy, chci jet s tebou domů. Luo, my jsme tě unavili, viď? Ale ty jsi tak moc vtipná. Chtěli bychom být pořád s tebou. Pomůžu ti sundat přilbu. Říká, že se někdy vrátí, ale teď se chce jít vyspat. Lucy, slibujeme, že příště se o Luu dobře postaráme. Znám opravdu skvělý vtip. Wow. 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 W
zmrzliny s mnoha příchutěmi. To je vedro. Proč nejdete sem? Je to osvěžující. Nám vedro není. Náš mráček nás příjemně chladí. Mám pro vás návrh na ochlazení. Tak honem, honem, už se mi vaří mozek. Hele! No ne, můj cupcake je zmrzlina. Můj kočárek, ne! Není to vynikající? Fuj, tvoje zmrzliny jsou nějaké divné. Nahoře fantazie jíme jenom zmrzliny z věcí. Máme je moc rádi. Moje je dokonalá. To je dobrota. Samozřejmě, chutná jako cupcake, ne jako věci. To já mám raději chuť věcí. Tak jo, co kdybychom spojili moje cupcakey s vašimi věcmi? Upekla jsem jich spoustu. Myslím, že když je spojíme s těmito věcmi, uděláme zmrzlinu pro všechny. Výborný nápad. Jabouk, jahoda, jahobouk. Čokoláda s lavičkou, čokoláhe, vanilka, balón, balónia. Tak to je tady originální příchuť. A pořád osvěžující. Budeme tomu říkat souhra fantazií. Pojďte. My připravíme zmrzliny a vy je rozdáte v okolí. Prosím, já chci jednu na doma. Já také. Páni, jak mám tohle všechno doručit? Mám pro tebe překvapení, Connie. Podívej se. Udělala jsem pár úprav na kočárku. Doručíš všechny zmrzliny? Jo, zmrzlina neplné obrátky. Baví mě dělat zmrzlinu. Zmrzlina, skvělé osvěžení. Jednu botonilu, prosím. Jak asi chutná s bubínkem? No, já udělám zmrzlinu s... s tímhle. Skvělá zábava. A zmrzlina, a zmrzlina, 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 zmrzlina. Zmrzlina. Já jdu na snowboard. Dobře, všechno je hotové. To není příchuť, kterou jsem chtěla. Uděláte mi jinou? Trojdy kužel. Kami, kde bude další zmrzlina? Babies, potřebujeme... co se to stalo? No, už nemáme žádné věci. Ale ještě zůstal létající talíř. Kam jdete? Ten talíř potřebuju. Vraťte se. Baby, stý více zmrzliny. Dejte mi to. Jsi v pořádku? Co se stalo, Connie? Asi jsme to s tou zmrzlinou trochu přehnali. Connie byla tak moc hodná. Musíme jí to oplatit. Překvapíme jí. Pomůžete? Použijeme všechny věci a... souhru fantazie. Změníme je v zmrzlinu. Páni. Tolik Connie, to je pro tebe. Jsi skvělá kamarádka. Mám tě ráda. To je ta nejvíc chutná osvěžující zmrzlina. Služný zmrzlinový stánek. Jak to, že jsem na to nepřišla? Stejně mám ráda nejvíc tu z věcí. Ve
Wendy všechno spraví. Ty, Wendy, hele! Wendy, pomůžeš mi dostat se z toho? Už jste někdy viděli krátery měsíce? Vypadají jako oči, že jo? Lady! Ukaž se, jsem expertka na uzly. Když dám tohle tam a tohle sem... Wendy, pomoc! Co to děláte? Tak jo, dostanu vás z toho. Jedem! Můžeš nám pomoct? Rozvážeš ten uzel, prosím? Viděli jste, jak se měsíc usmívá? Wendy a její měsíc pořád má hlavu v oblacích. Vůbec si nás nevšímala. Není to dobrá kamarádka. Myslí jenom na sebe a vůbec nám nepomohla. Mohla bys zaletět pro misi? Ani nevím, kde začít. Chceš s tím nějak pomoct? Ty víš jak? Pochybuji, že je to těžší než titul z astrofyziky, že? Volant dáme nahoru. Ale to je kolo. Jasně. Kolo jde dolů. Kolik to má vlastně kol? Mám vám s něčím pomoct? Ano, prosím. Já to spravím. Jen to chce trochu poštelovat tady, trochu tam. Já to spravím, protože jsme tak moc dobrý kamarádky. Není zač, kamarádky. Můžete se na mě vždy spolehnout. Aha. Tohle jde sem. A tohle sem. A tohle? Potřebuješ s něčím pomoct? Ne, díky, už mám skoro hotovo. Vyšlo to perfektně. Pomůžu své skvělé kamarádce, Lady. Potřebuju, abys mi opravila vozík. Je rozbitý. Podívej, co udělala Katie s plotem. Ne! Nohni je se zbírat. To je pohroma. Snaží se pomoct, ale v tu chvíli dopadneme jako ten plot nebo kolo. Někdo ji musí říct, aby přestala. Nach mě ti pomoct, kámoško. Ne, není třeba. A dost, my to teď vyřešíme. Misi, měla jsem tě poprosit o pomoc při opravách. Jsem to ale pohroma. No, prostě jsem v tom dobrá. Můžeme to dělat spolu. A navíc, vůbec nejsi pohroma. Jsi expertka na hvězdy a já bych se chtěla od tebe učit. Moc učit. Magic Takhle se můžeme koukat na měsíc společně. To je paráda. Neboj se, Vinny, já to klidně opravím.